Lev Skomár. Povídku Lev Skomár jsem napsal v červnu 1945 a můj první britský redaktor Walter Gillings ji okamžitě přijal a zaplatil za ni. Bohužel nikdy neměl příležitost ji použít. O 3 roky později i můj nový agent Scott Meredith prodal do Thrilling Wonder Stories, kde vyšla v srpnu 1949. Pak zmizela a objevila se až v roce 1968, kde byla vydána spolu s Proti příchodu noci u Haircut Brace. Byla to příhodná kombinace, protože ty dvě povídky mají hodně společného. V obou případech je jejich hrdinou mladý muž, kterého nebaví jeho až příliš utopické okolí a vypraví se hledat něco nového a dobrodružného. Nezapomínejte, prosím, že tato povídka byla napsána předtím, než se výbušným tempem rozednilo nad počítačovým věkem. Když si teď znova čtu, sám se dobře bavím, že jsem první myslící stroj umístil do 25. století. V roce 1945 mě ani ve snu nenapadlo, že o 40 let později budou různé společnosti prodávat zboží označené, možná poněkud předčasně, umělá inteligence. Nepochybuji o tom, že skutečná umělá inteligence se na trhu objeví během příštího století. Ovšem, do té doby jsou k dostání velké zásoby umělé a přirozené pitomosti za velmi rozumné ceny. Zaujal mě také, že hned po Lvu Skomár jsem ve svém rozpadajícím se zápisníku, do něhož jsem zaznamenal své učednické práce, našel esej navrhující použití geostacionárních družic ke globálnímu vysílání televize. Co pak se asi stalo s touhle bláznivou myšlenkou? Kapitola 1. Vzpoura. Koncem 26. století začala velká vlna vědy konečně opadávat. Dlouhá řada vynálezů, které formovaly a přetvářely svět skoro 1000 let, se uzavírala. Všechno bylo objeveno. Velké sny minulosti se jeden po druhém stávaly skutečností. Civilizace byla úplně mechanizovaná, ale strojní vybavení přitom skoro zmizelo. Dokonalé stroje, ukryté za zdmi či hluboko pod zemí, nesli břímě světa. Roboti se tiše a nevtíravě starali o potřeby svých pánů a vykonávali svou práci tak dobře, že se jejich přítomnost zdála stejně přirozená jako svítání. V říši čisté vědy se stále ještě bylo mnoho co učit a astronomové, kteří už nebyli odkázáni jen na Zemi, měli práce ještě na dalších 1000 let. Ale fyzikální vědy a dovednosti, které živily, už nebyly hlavním zaměstnáním lidské rasy. V roce 2600 se už nejlepší mozky neobjevovaly v laboratořích. Lidé, jejichž jména pro svět znamenala nejvíce, byli umělci a filozofové, zákonodárci a státníci. Inženýři a velcí vynálezci patřili minulosti. Stejně tak jako ti, kdo kdysi bojovali s dávno zmizelými nemocemi, vykonali svou práci tak dobře, že už jich nebylo třeba. Ještě 500 let mělo trvat, než se kyvadlo zhoupne zpátky. Výhled z ateliéru bral dech, protože dlouhá, nepravidelná místnost byla víc než 3 kilometry od paty ústředního mrakodrapu. 5 ostatních obřích budov města se kupilo pod nimi a jejich kovové zdi zářily v paprscích ranního slunce všemi barvami spektra. Ještě níž se až do nedohledna táhla šachovnice automatických farem. Ale Richard Payton II. Dnes pro tu krásu neměl smysl. Rozčileně rázoval mezi mohutnými bloky umělého mramoru, které byly základní surovinou jeho umění. Mohutné, nádherně zbarvené kusy umělé skály dominovaly celému ateliéru. Většinou to byly jen zhruba opracované kvádry, ale některé začínaly nabývat tvarů zvířat, lidských bytostí a abstraktních těles, kterým by se žádný geometr neodvážil dát jméno. Umělcův syn seděl rozpačitě na mohutném bloku diamantu, největším,
jaký kdy byl syntetizován, a sledoval svého slavného otce nepřátelským pohledem. Mně by snad ani tak nevadilo, poznamenal Richard Peyton II. Mrzutě, kdyby ses prostě rozhodl nedělat nic. Pokud bys to ovšem dokázal dělat s grácí. Jsou lidé, kteří v tom vynikají, a když to vezmeš kolem a kolem, bez nich by svět nebyl tak zajímavý. Ale proč se chceš na celý život zahrabat do strojeřiny? To tedy opravdu pochopit nedokážu. Ano, já vím, že jsme ti dovolili zapsat si jako hlavní předmět techniku, ale nikdy nás nenapadlo, že to myslíš takhle vážně. Když jsem byl ve tvém věku, zbláznil jsem se do botaniky. Ale nikdy se mi nebral jako hlavní zájem svého života. To ti poradil profesor Chandra Sling? Richard Peyton III. Se začervenal. A proč by neměl? Já dobře vím, jaké mám schopnosti a on se mnou souhlasí. Četl si přece jeho zprávu. Umělec zamával několika listy papíru, které držel mezi palcem a ukazovákem, jako nějaký nepříjemný hmyz. Četl, řekl zachmuřeně. Vykazuje neobyčejné mechanické schopnosti, provedl originální práci v oboru subelektronického výzkumu. A tak dále, a tak dále. Proboha, já jsem si myslel, že z těch hraček už lidstvo vyrostlo před několika sty lety. To se chceš stát mechanikem, třeba první třídy, a opravovat rozbité roboty? To tedy rozhodně není práce pro mého syna, natož pro vnuka světového kancléře. Dědečka, do toho netahej, buď tak hodný, odsekl Richard Peyton III. S narůstajícím podrážděním. To, že on byl státník, ti nezabránilo stát se umělcem. Tak proč čekáš, že já budu jedno nebo druhé? Malebná zlatá bratka staršího muže se začala hrozivě ježit. Je mi úplně jedno, co budeš dělat, pokud to bude něco, na co budu moci být pyšný. Ale proč se zbláznil do těch svých součástek? Máme dost strojů a víc jich nepotřebujeme. Roboti byli dovedeni k dokonalosti před 500 lety. Kosmické lodě se nezměnily aspoň stejnou dobu. Náš současný komunikační systém je tuším asi 800 let starý. Tak proč chceš měnit něco, co už je dokonalé? Tak tohle se ti tedy opravdu povedlo, odsekl mladý muž. To jsem ještě neviděl. Umělec říká, že něco je dokonalé. Stydím se za tebe, otče. Nechytej mě za slovo. Víš moc dobře, jak to myslím. Naši předci vytvořili stroje, které nás zásobují vším, co potřebujeme. Jistě, některé by mohly být o pár procent efektivnější. Ale k čemu? Můžeš mi jmenovat jediný důležitý vynález, který dnes lidstvo postrádá? Richard Peyton III. Povzdechl. Podívej, otče, řekl trpělivě. Studoval jsem nejen strojařinu, ale taky historii. Asi před 1200 lety existovali lidé, kteří tvrdili, že všechno bylo vynalezeno. A to bylo před nástupem elektřiny. O létání a kosmonautice ani nemluvím. Neviděli prostě dost dopředu. Byli moc zakoukaní do současnosti. Totéž se děje i dnes. 500 let už svět žije z toho, co lidé vymysleli kdysi dávno. Dobře, připouštím, že některé směry rozvoje skončily, ale jsou desítky dalších, které ještě ani nezačaly. Svět technicky stagnuje. Není to věk temna, protože jsme nic nezapomněli. Ale přešlapujeme na místě. Podívej se na kosmické lety. Před 900 lety jsme dosáhli Pluta. A kde jsme dnes? Pořád na Plutu. Kdy konečně poletíme ke hvězdám? Prosím tě, kdo o to stojí? Chlapec vykřikl a rozčileně vyskočil z diamantového kvádru. Jak můžeš v dnešní době takovou otázku vůbec vyslovit? Před 1000 lety lidé říkali. Kdo stojí o to letět na měsíc? Ano, já vím, že je to těžko k uvěření, ale ve starých knihách se o tom píše. Můžeš se přesvědčit. Dnes je to na měsíc jen 45 minut a lidé jako Harn Jensen pracují na Zemi a bydlí v Plato City. Meziplanetární cestování považujeme za samozřejmost. Jednou to bude stejné i se skutečnými kosmickými lety. A mohl bych vyjmenovat spoustu jiných věcí,
které se zastavily jen proto, že lidé uvažují jako ty a jsou spokojení s tím, co mají. A proč ne? Peyton se širokým gestem rozmáchl po ateliéru. Mluv vážně, otče. Ty jsi někdy byl spokojený s něčím, co jsi vytvořil? Jenom zvířata jsou spokojená. Umělec se smutně zasmál. Možná máš pravdu, ale to nic nemění na mém argumentu. Pořád si myslím, že se prostě zahodíš. A dědeček si myslí totéž. Zdálo se, že je trochu v rozpacích. Abych řekl pravdu, letí na zemi výhradně proto, aby se s tebou setkal. Peyton vypadal polekaně. Poslyš, otče, už jsem ti jednou řekl, co si myslím. Nechci to absolvovat celé znova. Protože ani dědeček, ani celá světová rada mě nedonutí změnit názor. Bylo to bombastické prohlášení a Peyton sám si nebyl jistý, jestli to opravdu myslí vážně. Jeho otec se mu právě chystal odpovědět, když se v ateliéru rozezněl tichý, melodický zvuk. V zápětí promluvil mechanický hlas. Váš otec vás přišel navštívit, pane Peytone. Triumfálně pohlédl na svého syna. Měl jsem dodat, řekl, že dědeček přijede teď hned, ale vím, že se dokážeš moc dobře ztratit, když je tě zapotřebí. Chlapec neodpověděl. Díval se za otcem, jak jde ke dveřím. Pak se mu na rtech zachvěl úsměv. Jediná tabule z klenitu, která tvořila přední stěnu ateliéru, byla otevřená a on vykročil na balkón. 3 kilometry pod ním bělostně zářilo betonové prostěradlo parkoviště. Jen tu a tam bylo vidět kapkovité stíny zaparkovaných lodí. Peyton se ohlédl zpátky do pokoje. Ještě byl prázdný, i když slyšel ze dveří hlas svého otce. Už na nic nečekal. Opřel se o zábradlí a překulil se přes něj. Za půl minuty do ateliéru vešli dva lidé a překvapeně se rozhlédli. Ten Richard Peyton, bez pořadového čísla, mohl být považován za 60, i když jeho skutečný věk byl víc než 3x vyšší. Měl na sobě purpurový oděv, který nosilo jen 20 lidí na zemi a méně než 100 v celé sluneční soustavě. Zdálo se, že z něj autorita přímo vyřazuje. Vedle něj i jeho slavný a sebejistý syn vypadal nedůležitý a zmatený. Tak, kde je? To je celý on. Utekl oknem. Ale aspoň mu můžeme říct, co si o něm myslíme. Richard Peyton II. Vztekle zvedl ruku a vyťukal 8 čísel na osobním komunikátoru. Odpověď přišla skoro okamžitě. Jasný neosobní tón automatického hlasu pořád dokola opakoval. Můj pán spí, prosím nerušit. Můj pán spí, prosím nerušit. Richard Peyton II. S podrážděným zavrčením přístroj vypnul a obrátil se ke svému otci. Starý muž se zasmál. No, myslí mu to rychle. Předběhl nás. Nemůžeme ho dostihnout, dokud se zase neuráčí zmáčknout uvolňovací tlačítko. Rozhodně nemám v úmyslu ho ve svém věku honit. Chvíle bylo ticho a oba muži se na sebe dívali se smíšenými pocity. Pak se skoro současně začali smát. Legenda o komár. Peyton padal jako kámen asi 2 kilometry a pak teprve zapnul neutralizátor. Prudce proudící vzduch sice stěžoval dýchání, ale Peytona rozjařoval. Letěl sice jen rychlostí nějakých 220 km za hodinu, ale dojem rychlosti ještě zvyšovala hladká stěna budovy, která letěla vzhůru jen pár metrů od něj. Nenápadný tah pole decelerátoru ho zpomalil asi 300 metrů nad zemí. Pomalu padal k řadám zaparkovaných letounů,
paty mrakodrapu. Jeho vlastní vozítko byl malý, jednomístný, plně automatický stroj. Aspoň byl plně automatický, když ho před 300 lety postavili, ale jeho současný vlastník uskutečnil tolik nelegálních úprav, že nikdo jiný na světě by s ním nedokázal letět a přežít to. Peyton vypnul pas neutralizátoru, zábavného zařízení, které sice bylo technicky zastaralé, ale přesto mělo zajímavé možnosti, a nastoupil do svého stroje. Za 2 minuty už se mrakodrapy města ztrácely za obzorem a neobydlená divočina ubíhala pod ním rychlostí 600 000 km za hodinu. Peyton zamířil na západ a skoro okamžitě se dostal nad oceán. Nemohl dělat nic než čekat. Loď se ke svému cíli dopraví automaticky. Pohodlně se usadil v pilotním křesle. Napadaly ho hořké myšlenky a litoval sám sebe. Byl víc znepokojený, než si připouštěl. Že jeho rodina nezdílí jeho technické zájmy, to už ho neznepokojovalo dávno. Ale tahle stále rostoucí opozice, která teď vyvrcholila, to bylo něco úplně nového. Vůbec to nedokázal pochopit. Za 10 minut se z oceánu vynořil osamělý bílý sloup, jako meč Excalibur stoupající z jezera. Město známé světu jako Scientia a jeho cyničtějším obyvatelům jako Netopíří hrádek bylo postaveno před 800 lety na ostrově značně vzdáleném od hlavní pevniny. Bylo to gesto nezávislosti, protože v těch dávných dobách ještě doznívaly stopy nacionalismu. Peyton přistál na parkovišti a vyrazil k nejbližšímu vchodu. Burácení velikých vln, které se asi 100 metrů daleko rozbíjely o skály, na něj vždycky znovu zapůsobilo. U vchodu se na chvíli zastavil, zhluboka vdýchl slaný vzduch a sledoval racky a tažné ptáky, jak krouží okolo mrakodrapu. Používali tenhle kousek země k odpočinku už v dobách, kdy lidé ještě sledovali východ slunce udivenýma očima a přemýšleli, jestli je to Bůh. Genetická kancelář sídlela ve 100 metrech, asi uprostřed mrakodrapu. Peytonovi zabrala cesta do města vědy asi 10 minut. Skoro stejnou dobu mu trvalo najít člověka, za kterým přiletěl. V těch čtvrtečních kilometrech kanceláří a laboratoří. Alan Hansen II. Byl stále jedním z Peytonových nejbližších přátel, i když odešel z Antarktické univerzity už před 2 lety a studoval biogenetiku a ne techniku. Když měl Peyton nějaké potíže, což bývalo často, přítelův chladný zdravý rozum ho uklidňoval. Bylo tedy zcela přirozené, že teď letěl do Scientia, zvlášť když mu Hanson zrovna včera poslal naléhavý vzkaz. Biolog byl potěšen, že Peytona vidí a zároveň jakoby se mu ulevilo. V jeho přivítání bylo znát nervozitu. To jsem rád, že jsi tady. Mám pro tebe novinky, které tě budou zajímat. Ale ty se tváříš jako bouřkový mrak. Co se stalo? Peyton mu to řekl, ovšem, že ne bez přehánění. Hansen chvíle mlčel. Takže už začali, řekl. To se dalo čekat. Jak to myslíš? Zeptal se překvapeně Peyton. Biolog otevřel zásuvku a vytáhl z ní zapečetěnou obálku. Z ní vylovil 2 plastikové karty, v nichž bylo vyraženo 100 paralelních štěrbin různé délky. Jednu podal svému příteli. Víš, co to je? Vypadá to jako charakterová analýza. Správně, čirou náhodou tvoje. No ne, ale tohle je trošku nelegální, ne? To je jedno. Dole je klíč. Je to od abstrakce až po vtip. V posledním sloupci je inteligenční kvocient. Hlavně, ať ti to nestoupne do hlavy. Peyton pozorně studoval kartičku. Jednou lehce zčervenal. Nechápu, jak si to věděl. To je jedno, usmál se Hansen. A teď se podívej na tuhle analýzu. Podal mu 2. kartičku. Ale to je přece ta samá karta. Ne docela, ale skoro. Čí je? Hansen se pohodlně opřel a pomalu vážil slova. Tahle analýza, Dicku,
patří tvému pradědečkovi před 22 generacemi po přímé mužské linii, velkému Rolfu Thordarsenovi. Peyton vyletěl ze židla. Cože? Neřvi, tu jak na lesy. Kdyby sem někdo přišel, povídáme si o starých časech na kolejích. Ale Thordarsen? No, když půjdeme dost hluboko do minulosti, tak máme všichni stejně vážené předky. Ale teď už víš, proč má z tebe tvůj dědeček strach. Toto ale dost dlouho odkládal. Už jsem skoro dokončil školu. Za to můžeš poděkovat nám. Normálně naše zkoumání zahrnuje tak 10 generací, ve zvláštních případech 20. Je to obrovská práce. V dědičné knihovně jsou 100 miliony karet. Jedna na každého muže a ženu, kteří kdy žili od 23. století. Tahle schoda byla objevena náhodou asi před měsícem. No jasně, přesně tou dobou začaly všechny ty potíže. Ale pořád ještě nechápu, o co jde. Diku, co vlastně víš o svém slavném předkovi? Asi ne víc než všichni ostatní. Rozhodně nevím, jak nebo proč zmizel, jestli máš tohle na mysli. Odešel ze země? Ne, odešel ze světa, dá se říct, ale nikdy neopustil zemi. Tohle ví moc málo lidí, Diku, ale Rolf Thordarsen postavil komár. Komár? Peyton to slovo zašeptal po otevřený rty a vychutnával si jeho význam a jeho neobvyklost. Tak přece jen existovalo. I když jsou lidé, kteří to popírají. Hansen znova promluvil. O dekadentech toho asi moc nevíš. Knihy o historii byly pečlivě upraveny. Ale celý ten příběh se váže k závěru druhého elektronického věku. Třicet tisíc kilometrů nad povrchem Země kroužil po své nekonečné dráze umělý měsíc, který byl sídlem Světové rady. Střechu sněmovní síně tvořila jediná souvislá plocha krystalitu, bez nejmenší trhlenky. Když členové rady zasedali, zdálo se, že je nic nedělí od veliké koule, která se otáčí hluboko pod nimi. Byla v tom hluboká symbolika. Žádný úzký skupinový zájem v takovém prostředí nemohl dlouho obstát. Tady lidské mozky jistě tvoří svá největší díla. Richard Peyton, starší, po celý svůj život střežil osudy země. 500 let znala lidská rasa jen mír a nechybilo jí nic, co může poskytnout věda nebo umění. Lidé, kteří vládli planetě, mohli být na své dílo hrdí. Ale přesto byl starý státník nesvůj. Možná, že změny, které ležely před nimi, už vrhly svůj stín až sem. Snad vycítil, třeba jen podvědomně, že 5 staletí pokoje se blíží ke svému konci. Zapnul zapisovač a začal diktovat. Peyton věděl, že první elektronický věk začal v roce 1908 DeForestovým vynálezem triody. Stejně úžasné století, které se stalo svědkem vzniku světového státu, letadla, kosmické lodi a atomové energie, vidělo i zrod všech základních termionických zařízení, které umožnily rozvoj té civilizace, jakou znal. Druhý elektronický věk přišel o 500 let později. Nezačali ho fyzikové, ale lékaři a psychologové. Skoro 500 let zaznamenávali elektrické proudy, které probíhají mozkem při přemýšlení. Analýza byla neuvěřitelně složitá, ale po generacích tvrdé práce byla přece jen dokončena. Pak se už doširoka otevřela cesta k prvním strojům, které dokázaly číst lidské myšlenky. Ale to byl jen začátek. Jak člověk jednou objevil, na jakém mechanismu pracuje jeho vlastní mozek, mohl jít ještě dál. Mohl ho reprodukovat za použití tranzistorů a obvodů místo živých buněk. Koncem 25. století byly postaveny první myslící stroje. Byly velmi nemotorné. 100 čtverečních metrů zařízení nahradila asi tak kubický centimetr lidského mozku.
Ale jakmile byl učiněn první krok, netrvalo dlouho, než byl mechanický mozek zdokonalen a začal se všeobecně používat. Zvládal jen nižší stupně intelektuální práce a postrádal takové čistě lidské vlastnosti jako iniciativu, intuici a všechny city. Ovšem za podmínek, které se jen málo kdy měnily a kde jeho omezení nebyla vážnou překážkou, zvládl totéž, co člověk. Nástup kovových mozků vyvolal jednu z největších krizí v dějinách civilizace. I když lidé stále museli vykonávat sami všechny vyšší povinnosti, státnické, vládní, obrovskou spoustu rutinní administrativní činnosti převzali roboti. Člověk konečně dosáhl svobody. Už si nemusel zatěžovat mozek tím, že vymýšlel složitá dopravní schémata, rozhodoval o výrobních programech a vyvažoval rozpočty. Stroje, které už před několika staletími převzaly všechnu manuální práci, přinesly svůj druhý velký vklad do společnosti. Vliv na lidské záležitosti byl obrovský a lidé na novou situaci zareagovali dvěma způsoby. Někteří svou nově nabitou svobodu využili vznešeně, k tomu, aby se věnovali těm posláním, jež vždy přitahovali největší mysli. Hledání krásy a pravdy, které byly stále stejně nepolapitelné, jako v dobách, kdy byla postavena Akropolis. Ale byli i lidé, kteří uvažovali jinak. Konečně je z nás navěky sňato Adamovo prokletí, říkali. Teď můžeme stavit města, kde se stroje postarají o každou naši potřebu. Jen na ni pomyslíme. A ještě dřív, protože analyzátory dokážou číst dokonce i touhy, skryté v podvědomí. Cíl všeho žití je rozkoš a štěstí. Už nás unavuje ten nekonečný hon za vědomostmi a slepá touha překlenout vesmír až ke hvězdám. To byl dávný sen pojídačů lotosu. Sen tak starý jako lidstvo samo. Teď mohl být poprvé uskutečněn. Zprvu nebylo mnoho těch, kdo jej sdíleli. Ohně druhé renesance ještě nezačaly pohasínat. Ale jak roky běžely, dekadenti získávali pro svůj způsob myšlení stále víc a víc příznivců. Na skrytých místech vnitřních planet si budovali města svých snů. Asi 100 let rozkvétala jako zvláštní exotické květiny, dokud ten skoro náboženský zápal, z kterého vznikla, nevyhasl. Přežila ho ještě o generaci. Pak se jedno po druhém vytrácela z lidského povědomí. Za sebou nechala jen zkazky a legendy, které s ubíhajícími staletími narůstaly do fantastických rozměrů. Na zemi bylo postaveno jen jediné takové město a k němu se vázaly záhady, které okolní svět nikdy nevyřešil. Světová rada z důvodu známých jen jí samotných zničila všechny zmínky o tomto místě. Záhadou bylo i to, kde leží. Někdo říkal, že v ledových planinách Arktidy. Jiní byli přesvědčeni, že je ukryto na dně Pacifiku. Jisté nebylo nic, jen jeho jméno. Komár. Henson se odmlčel. Zatím jsem ti neřekl nic nového, nic, co by nevěděl každý. Zbytek tohoto příběhu je tajemstvím Světové rady a asi stovky lidí ze Scientie. Rolf Thordarson, jak víš, byl největší mechanický génius, jakého kdy svět měl. Ani Edisona s ním nebylo možno srovnávat. Položil základy robotického inženýrství a sestrojil první praktický myslící stroj. Z jeho laboratoří po 20 let vycházel proud brilantních vynálezů. Pak najednou zmizel. Říkalo se, že se pokusil dosáhnout hvězd, ale doopravdy se stalo tohle. Thordarson věřil, že jeho roboti, stroje, díky kterým dodneška funguje naše civilizace, jsou jen začátek. Přišel na Světovou radu s jistými návrhy, které by změnily tvář lidské společnosti. Jaké ty změny byly, to nevíme. Ale Thordarson byl přesvědčen, že když nebudou přijaty, dostane se civilizace do slepé uličky. Což, jak se mnozí z nás domnívají, už se stalo. Rada ale naprosto nesouhlasila. Víš, tou dobou se roboti zrovna začali začleňovat do civilizace,
a stabilita se pomalu vracela. Stabilita, která zůstala zachována po 500 let. Thordarsena to trpce zklamalo. A tentokrát se ho zmocnili dekadenti, kteří měli vždycky schopnost přitahovat génie a přesvědčili ho, aby se odřekl světa. Byl totiž jediný člověk, který mohl jejich sny změnit ve skutečnost. A udělal to? To nikdo neví, ale komár bylo postaveno, to je jisté. Víme, kde je. A Světová rada to ví také. Některé věci se prostě utajit nedají. To je pravda, pomyslel si Peyton. Dokonce i dnes se občas někteří lidé ztráceli a říkalo se, že se vydali hledat město snů. Fráze šel do komár se dokonce stala tak běžnou součástí jazyka, že mnoho lidí už zapomnělo, z čeho vznikla. Henderson se nahnul dopředu a promluvil vážněji. Teď přijde to zvláštní. Světová rada by komár mohla zničit, ale neudělá to. Víra, že komár existuje, má na společnost stabilizační účinek. Přes všechny snahy máme stále psychopaty. Ale není těžké jim v hypnóze naznačit něco o komár. Možná ho nikdy nenajdou, ale to hledání je alespoň zneškodní. Kdysi dávno, krátce po tom, co bylo město založeno, vyslala rada do komár své zmocněnce. Nikdo z nich se nevrátil. Nebyla v tom žádná špatnost, prostě se rozhodli zůstat. To se ví určitě, protože to radě vzkázali. Dekadenti si zřejmě uvědomili, že by rada celé to město strhla, kdyby její zmocněnce zadržovali násilím. Některé ty vzkazy jsem viděl. Jsou zvláštní. Existuje pro ně jen jediné slovo. Exaltované. Diku, komár má v sobě něco, kvůli čemu člověk zapomene na okolní svět, na své přátele, na svou rodinu, na všechno. Jen si představ, co to znamená. Později, když bylo zřejmé, že nikdo z dekadentů už nemůže být naživu, zkusila to rada znova. A zkoušela to pořád. Naposled před 50 lety. Ale až dosud se z komár nikdo nevrátil. Jak Richard Peyton mluvil, čekající robot analyzoval jeho slova, dělili na fonetické skupiny, přidal interpunkci a automaticky odesílal memorandum do správných elektronických složek. Kopii prezidentovi a do mé osobní složky. K vašemu memorandu z 22. a k našemu rozhovoru z dnešního rána. Navštívil jsem svého syna, ale RP 3. se mi vyhnul. Je skálopevně odhodlaný a snažit se ho přinutit by mohlo nadělat jen škodu. Thordarsen nás to naučil dost jasně. Navrhuji, abychom si získali jeho vděčnost tím, že mu poskytneme všechnu potřebnou podporu. Tak ho budeme moci přidržet k bezpečným směrům výzkumu. Pokud se nikdy nedozví, že RT byl jeho předek, nemělo by nastat žádné nebezpečí. I přes charakterové podobnosti je nepravděpodobné, že se pokusí opakovat práci RT. Především musíme zajistit, aby nikdy neobjevil a nenavštívil komár. Kdyby k tomu došlo, nikdo nedokáže předvídat následky. Hansen přestal vyprávět, ale jeho přítel neřekl nic. Byl příliš ohromen, než aby ho přerušil, a Hansen po chvilce pokračoval. Tím se dostáváme k současnosti a k tobě. Světová rada se dozvěděla o tvých zděděných vlastnostech asi před měsícem, Diku. Mrzí nás, že jsme jim to řekli, ale už je pozdě. Geneticky jsi reinkarnací Thordarsena v tom jediném vědeckém smyslu slova. Vyšla jedna z nejmenších pravděpodobností přírody, jak se to v té či oné rodině stává každých pár stovek let. Ty, Diku, můžeš pokračovat v práci, kterou musel Thordarsen opustit, ať už byla jakákoliv. Možná je navěky ztracená, ale pokud existuje aspoň nějaká stopa po ní, její tajemství leží v komár. Světová rada to ví, proto se tě snaží odvrátit od tvého předurčení. Nezlob se kvůli tomu na mě.
V radě jsou některé z nejvznešenějších mozků, které lidská rasa kdy zrodila. Nechtějí ti ublížit a nic se ti nestane. Ale zoufale se snaží zachovat současnou strukturu společnosti, kterou považují za nejlepší. Peyton se pomalu zvedl. Chvíli se zdálo, jako by byl neutrálním pozorovatelem zvenčí, který se dívá na umělou figurínu jménem Richard Peyton III. Ne už člověka, ale symbol, jeden z klíčů k budoucnosti světa. Musel se hodně soustředit, aby sám sebe znovu poznal. Jeho přítel se na něj mlčky díval. Ještě něco se mi neřekl, Alane. Jak to všechno víš? Hansen se usmál. Čekal jsem to. Já jsem jenom tlampač. Vybrali mě proto, že tě znám. Kdo jsou ti ostatní, to nemůžu říci. Dokonce ani tobě ne. Ale je mezi nimi hodně vědců, o nichž vím, že je obdivuješ. Mezi radou a vědci, kteří pro ni pracují, vždycky existovala přátelská rivalita, ale za posledních pár let se naše názory ještě více rozešly. Mnozí z nás jsou přesvědčeni, že současná éra, o níž se rada domnívá, že potrvá na věky, je jen oddechový čas. Jsme přesvědčeni, že příliš dlouhé období stability způsobí úpadek. Psychologové rady jsou si jistí, že mu dokážou zabránit. Peytonovi zazářily oči. To říkám taky. Můžu se k vám přidat? Později. Nejdřív je třeba ještě něco vykonat. Víš, my jsme svého druhu revolucionáři. Spustíme jednu nebo dvě společenské reakce a až s tím budeme hotovi, bude nebezpečí úpadku rasy odloženo o tisíce let. Ty, Diku, jsi jeden z našich katalyzátorů. Ovšem ne jediný. Chvilku se odmlčel. I kdyby z komár nic nebylo, máme v rukou další kartu. Za 50 let bude, jak doufáme, ukončen vývoj kosmického pohonu schopného letu ke hvězdám. Konečně, řekl Peyton. Co pak uděláme? Předložíme ho radě a řekneme. Tady ho máte. Můžete letět ke hvězdám. To jsme šikulové, co? A radě nezbude, než se kysele usmát a začít vyvracet civilizaci z kořenů. Jakmile budeme mít mezihvězdné lety, budeme mít znova rozvíjející se společnost a stagnace bude odložena na neurčito. Doufám, že se toho dožiju, řekl Peyton. Ale co chcete, abych teď udělal já? Přesně tohle. Chceme, abys šel do komár a zjistil, co tam je. Myslíme si, že ty můžeš uspět tam, kde se to nepodařilo ostatním. Všechny plány jsou hotové. A kde je komár? Hansen se usmál. Je to docela jednoduché. Existuje přece jediné místo, kde může být. Jediné místo, přes které nikdy nepřeletí letadlo, kde nikdo nežije, kde se dá pohybovat jen pěšky. Ve velké rezervaci. Stařec vypnul zapisovač. Nad ním, nebo pod ním, to bylo totéž. Zakrýval hvězdy velký paprsek země. Malý měsíc na svém nekonečném okruhu překročil terminátor a vplouval do noci. Tu a tam setmavá země dole třpitila světelky měst. Ten pohled naplnil starého muže smutkem. Připomnělo mu to, že jeho vlastní život se uzavírá. A jako by ho předznamenával i konec kultury, kterou se snažil zachovat. Možná, že mají ti mladí vědci přece jen pravdu. Dlouhý život končí a svět se pohne k novým cílům, které on už nevidí. Divoký lev.
Byla noc, když Peyton letěl ve své malé lodi k západu přes Indický oceán. Pod sebou neviděl nic než bílou linii příbojů u břehů Afriky, ale navigační obrazovka ukazovala každý detail pobřeží, které leželo pod ním. Noc teď už samozřejmě nebyla ani ochranou, ani štítem, ale znamenala, že ho nemůže vidět žádné lidské oko. Pokud jde o stroje, které ho museli sledovat, no, o ty se postarali jiní. Zdálo se, že je mnoho těch, kdo uvažují stejně jako Hansen. Plán byl velmi důmyslný. Všechny detaily s láskyplnou péčí vypracovali lidé, kteří se přitom zjevně bavili. Měl přistát s lodí na pokraji lesa, tak blízko k silové bariéře, jak mohl. Dokonce ani jeho neznámí přátelé nemohli vypnout bariéru, aniž by vzbudili podezření. Naštěstí to od okraje ochranného štítu do Komár bylo asi jen 30 kilometrů a v poměrně otevřené krajině. Bude muset dokončit cestu pěšky. Když malá loď přistávala do lesa, nebylo ho prakticky vidět, jen se ozývalo praskání větví. Loď se bezpečně zastavila. Peyton vypnul tlumená světla v kabině a zadíval se ven. Neviděl nic. Držel se toho, co mu řekli, a neotevřel dveře. Usadil se tak pohodlně, jak se dalo, a čekal na úsvit. Když se vzbudil, svítilo mu přímo do očí jasné slunce. Rychle na sebe navlékl vybavení, které mu dali přátelé. Otevřel dveře kabiny a vystoupil do lesa. Místo přistání bylo zvoleno velmi pečlivě a nebylo těžké prodrat se lesem do otevřené krajiny, která byla jen pár metrů daleko. Před ním ležely nízké travnaté kopce, tu a tam s několika štíhlými stromy. Den byl příjemný, i když bylo léto a rovník nebyl daleko. Postaralo se o to 700 let řízeného klimatu a velká umělá jezera, která zaplavila poušť. Snad poprvé v životě vnímal Peyton přírodu tak, jak vypadala před příchodem člověka. Ale nepřipadala mu ani zdaleka zvláštní ta divoká scenérie. Peyton nikdy nepoznal ticho. Vždycky se odněkud ozývalo bzučení strojů nebo vzdálený svit dopravních letadel, který k němu doléhal z výšek stratosféry. Tady žádný takový zvuk nebyl, protože žádné stroje nemohly překročit celovou bariéru obklopující rezervaci. Ozýval se tu jen vítr v trávě a skoro neslyšná směs hmyzích hlasů. Peytona to ticho znervózňovalo a udělal to, co by udělal skoro každý člověk jeho věku. Stiskl tlačítko svého osobního rádia a naladil si hudební kulisu. Tak Peyton kráčel kilometr za kilometrem vlnící se krajinou velké rezervace. Největší oblasti přírodního prostředí, která na zeměkouli byla. Chůze byla snadná, protože neutralizátory vestavěné do jeho vybavení snížily jeho váhu skoro na nulu. Nesl sebou mlhovinu nevtíravé hudby, která se stala pozadím lidského života skoro od objevení rádia. I když mu stačilo jen vyťukat pár čísel, aby se spojil s kýmkoliv na planetě, skoro věřil tomu, že je sám v srdci přírody a chvíli pocitoval totéž, co Stanley nebo Livingstone, když do stejných míst vstupovali před více než 1000 let. Peyton byl naštěstí dobrý chodec a do poledne byl už na půl cestě k svému cíli. K polednímu jídlu se usadil pod skupinkou dovezených marťanských jehličnanů, které by donedávna badatele ohromily. Peyton je však ve své nevědomosti považoval za samozřejmé. Už měl před sebou hromádku prázdných plechovek, když si všiml nějakého objektu, který se po pláni rychle pohyboval směrem, kterým přišel i on sám. Byl příliš daleko, než aby se dal poznat. Až když bylo zjevné, že se skutečně blíží k němu, se Peyton namáhal vstát, aby si ho lépe prohlédl. Zatím neviděl žádná zvířata, i když mnoho jich vidělo jeho, a díval se na návštěvníka se zájmem. Peyton nikdy předtím neviděl lva, ale nedělal mu potíže poznat to majestátní zvíře, které se k němu hnalo. K jeho cti bylo třeba říct, že se jen jednou podíval na strom za sebou. Pak zůstal stát tam, kde byl.
Věděl, že na světě už nejsou žádná skutečně nebezpečná zvířata. Rezervace byla něco mezi velikou biologickou laboratoří a národním parkem a navštěvovali tisíce lidí ročně. Všeobecně bylo známo, že pokud člověk nechá její obyvatele na pokoji, budou se chovat stejně. V celku to uspořádání úspěšně fungovalo. Tohle zvíře se zjevně snažilo chovat přátelsky. Došlo rovnou k němu a začalo se mu láskyplně otírat o bok. Když Peyton znova vstal, velmi se zajímalo o prázdné plechovky od jídla. Nakonec se k němu obrátilo s neodolatelným výrazem v očích. Peyton se zasmál, otevřel novou plechovku a její obsah pečlivě rozložil na plochý kámen. Lev tu poctu labužnicky přijal a zatímco jedl, listoval Peyton rejstříkem oficiálního průvodce, který mu jeho neznámí stoupenci prozíravě přibalili. O lvu tu bylo několik stran i s fotografiemi. To kvůli mimozemským návštěvníkům. Informace byly uklidňující. Tisíc let vědeckého šlechtění krále zvířat značně vylepšil. V minulém století sežral jen 12 lidí. V 10 případech ho následné vyšetřování zprostilo viny a ty další dva nebyly prokázány. Ale kniha nic nepravila o nežádoucích lvech a o tom, jak se jich nejlépe zbavit. A nenaznačovala také, že by normálně byli tak přátelští jako tenhle exemplář. Peyton nebyl nijak zvlášť dobrý pozorovatel. Chvíli mu trvalo, než si všiml úzkého kovového broužku kolem pravé přední tlapy lva. Byla na ní řada čísel a písmen a pak oficiální pečeť rezervace. Tohle nebylo divoké zvíře. Celé své mládí patrně strávilo mezi lidmi. Nejspíš to byl jeden z těch slavných superlvů, kteří pěstovali vědci a pak je vypouštěli do volné přírody, aby vylepšili rasu. Podle zpráv, které o nich Peyton četl, byli někteří skoro tak inteligentní jako psy. Rychle zjistil, že lev rozumí mnoha jednoduchým slovům, zvlášť pokud měla něco společného s jídlem. Dokonce i na tu dobu to bylo nádherné zvíře. O dobrých 30 cm větší než jeho šlachovití předchůdci. O 10 století dříve. Když se Peyton znovu vydal na cestu, lev mu vykročil po boku. Peyton se sice říkal, že lví přátelství sotva stojí za víc než za půl kila syntetického hovězího, ale bylo příjemné mít někoho, s kým mohl mluvit. A co víc, dokonce někoho, kdo se s ním nebude hádat. Po dlouhém a soustředěném přemýšlení se rozhodl, že Leo bude pro jeho nového známého vhodné jméno. Peyton ušel pár stovek metrů, když se najednou před ním oslnivě zablísklo. I když si okamžitě uvědomil, co to je, lekl se, zastavil a zamrkal. Leo okamžitě utekl a už byl z dohledu. Ten by mi tedy v nebezpečí moc nepomohl, pomyslel si Peyton. Později měl svůj názor pozměnit. Když se jeho zrak zpamatoval, Peyton zjistil, že se dívá na mnohobarevnou výstrahu, jejíž písmena ohnivě zářila. Vznášela se bez pohnutí ve vzduchu a zněla. Pozor, blížíte se k zakázanému území. Nevstupujte. Z rozkazu vládnoucí Světové rady. Peyton se na varování chvilku zamyšleně díval. Pak se rozhlédl po projektoru. Byl v kovové skřínce, nepříliš dobře ukryté vedle cesty. Rychle je odemkl univerzálními klíči, které mu důvěřivá komise elektroniky věnovala při první promoci. Po krátké prohlídce si s úlevou odechl. Projektor byl jednoduchý. Cokoliv, co půjde po cestě, ho uvede do provozu. Byl tu fotografický záznamník, ale ten byl vypojený. Peytona to nepřekvapilo, protože každé zvíře procházející kolem by ho uvedlo do činnosti. To bylo štěstí. Znamenalo to, že se nikdo nemusí dozvědět, že Richard Peyton III. Kdy po téhle cestě šel. Zavolal na Lea, který se pomalu vrátil. Vypadalo to, že se sám za sebe stydí. Varování zmizelo a Peyton přidržel relátka otevřená, aby se neobjevilo znovu, až Leo půjde kolem. Pak skříňku zase zamkl a pokračoval v cestě,
zvědavý, co se bude dít. Za dalších 100 metrů na něj přísně promluvil hlas bez těla. Neřekl mu nic nového, ale hrozil spoustou drobných pokut, z nichž některé nebyly Peytonovi neznámé. Bylo docela zábavné dívat se na Leův výraz, když se snažil najít zdroj zvuku. Peyton znova vyhledal projektor a zkontroloval ho, než šel dál. Bude asi bezpečnější sejít z cesty úplně. Dál mohou záznamová zařízení fungovat. S určitými obtížemi přiměl Lea, aby se držel na kovovém pásu cesty, zatímco on sám šel po holé zemi na jejím kraji. Během dalšího půl kilometr lev uvedl v činnost další dvě elektronické pasti. Poslední zřejmě všechno přesvědčování vzdala. Pravila jen. Pozor na divoké lvy. Peyton se podíval na Lea a začal se smát. Leo sice nepochopil, v čem je vtip, ale zdvořile se přidal. Za nimi s posledním zoufalým bliknutím zasl varovný nápis. Peyton uvažoval, proč tam ta znamení vůbec jsou. Snad měla odstrašit náhodné návštěvníky. Ti, kteří znají cíl, se jimi těžko nechají odradit. Cesta se náhle stáčela vpravo a před ním se objevilo komár. Bylo zvláštní, že něco, co očekával, ho může tak šokovat. Ležela před ním obrovská mýtina v džungli, napůl vyplněná černou kovovou stavbou. Město mělo tvar terasovitého kužele, asi 800 metrů vysokého a u základny asi kilometr v průměru. Kolik se ještě skrývalo v podzemí, to Peyton nemohl ani uhodnout. Zastavil se, ohromen velikostí a podivností té obrovité budovy. Pak pomalu vykročil směrem k ní. Město čekalo jako šelma, přikrčená v doupěti, i když jeho hostů bylo teď velmi málo. Bylo připraveno je přijmout, ať už to bude kdokoliv. Někteří se vrátili při prvním varování, někteří při druhém. Pár jich dokonce šlo až k samotnému vchodu a pak je opustila odvaha. Ale většina těch, kdo se dostali až tak daleko, ochotně vstoupila dovnitř. Tak Peyton došel až k mramorovým schodům, vedoucím k vysoké kovové zdi a zvláštnímu černému otvoru, který byl patrně jediným vchodem. Leo kráčel tiše po jeho boku a toho zvláštního okolí si málo všímal. Peyton se zastavil u paty schodů a vytočil na svém komunikátoru číslo. Počkal, až uslyší potvrzovací tón a pak pomalu promluvil do mikrofonu. Moucha vlétá do salonu. Opakoval to dvakrát a připadal se jako blázen. Napadlo ho, že někdo asi má zvrácený smysl pro humor. Nepřišla žádná odpověď. To byla součást dohody. Ale nepochyboval o tom, že jeho vzkaz někdo někde přijal. Patrně v nějaké laboratoři v Scienti, protože číslo mělo předvolbu západní polokoule. Peyton otevřel svou největší masovou konverzu a rozložil její obsah na mramor. Vnořil prsty do lví hřívy a hravě ji pocuchal. Asi bude lepší, když zůstaneš tady, Leo, řekl. Možná tam budu dost dlouho. Neskoušej jít za mnou. Na vrcholu schodiště se ohlédl. Ulevilo se mu, když zjistil, že se ho lev nepokouší sledovat. Seděl na zadku a pateticky se za ním díval. Peyton mu zamával a odvrátil se. Nebyly tu dveře, jen obyčejný černý otvor v zakřiveném kovovém povrchu. To bylo zvláštní a Peyton přemýšlel, jak asi budovatelé města chtěli zabránit ve vstupu zvířatům. Pak ho na vchodu něco zaujalo. Byl příliš černý. I když zeď byla ve stínu, neměl vchod správně být takhle černý. Vytáhl z kapsy minci a hodil ji dovnitř. Dopadla se zacinkáním a toho uklidnil. Udělal krok vpřed. Jemně nastavený rozlišovač ignoroval minci, stejně jako ignoroval zatoulaná zvířata, která vstoupila do tohoto tmavého portálu. Ale přítomnost lidské mysli byla dostatečným impulzem k sepnutí relé. Štít, kterým Peyton prošel, na zlomek sekundy zavibroval energií. Pak znova znehybněl.
Peytonovi se zdálo, že příliš dlouho trvá, než se dotkne země, ale toho znepokojovalo nejméně. Mnohem překvapivější byl prudký přechod ze tmy do jasného světla. Z poněkud dusného horka džungle do teploty, která se v porovnání s ním zdála skoro mrazivá. Změna to byla tak náhlá, že zalapal po dechu. Značně nesvůj se obrátil zpátky k obloukovému vchodu, kterým právě prošel. Už tam nebyl. Nikdy tam nebyl. Stál na vyvýšeném kovovém stupínku v přesném středu velké kruhové místnosti s 12 obloukovými vchody po obvodu. Mohl vejít kterýmkoliv z nich, kdyby všechny nebyly 40 metrů daleko. Na okamžik se Peytona zmocnila panika. Cítil, jak mu buší srdce. A s jeho nohama taky nebylo něco v pořádku. S pocitem hrozné osamělosti si sedl na stupínek a začal o situaci uvažovat logicky. Znamení máku. Něco ho od černého vchodu okamžitě přeneslo do centra místnosti. Mohlo to mít jen dvě vysvětlení, obě stejně fantastická. Buď byl uvnitř komár něco moc divného s prostorem, nebo jeho stavitelé zvládli tajemství přenosu hmoty. Od té doby, co se lidé naučili radiovými vlnami přenášet zvuk a obraz, sněli o přenosu hmoty stejným způsobem. Peyton se podíval na stupínek, na kterém stál. Klidně v něm mohlo být nějaké elektronické zařízení a ve stropě nad ním byla moc divná vyboulenina. Ať už se to dělalo, jak chtělo, neuměl si představit žádný lepší způsob, jak ignorovat nevítané návštěvníky. Trochu příliš spěšně slezl ze stupínku. Na tomhle místě se mu nechtělo zůstávat moc dlouho. Nepříjemná byla myšlenka, že z tohle místa nemůže odejít bez spolupráce tohoto stroje, který ho sem přenesl. Rozhodl se ale zabývat problémy postupně. Až skončí s průzkumem, měl by zvládnout tohle i další tajemství komár. Nebyl nijak domýšlivý. Mezi Peytonem a staviteli města leželo 500 let výzkumu. I když možná najde mnohé, co pro něj bude nové, nebude to nic, co by nedokázal pochopit. Náhodně zvolil jeden východ a pustil se do průzkumu města. Stroje ho sledovali a dávali si na čas. Byly vyrobeny proto, aby sloužily jedinému účelu. A tento svůj úkol dosud slepě plnili. Kdysi dávno přinesli mír zapomnění unaveným myslím svých tvůrců. Stejné zapomnění mohli dosud přinést komukoli, kdo vstoupil do města komár. Přístroje začaly s analýzou, když Peyton vkročil z lesa dovnitř. Nedalo se to udělat příliš rychle. Tahle pitva lidské mysli se všemi jejími nadějemi, touhami a obavami. Syntetizéry se nespustí ještě celé hodiny. Do té doby je třeba se postarat o hostovu zábavu, než bude připravena štědřejší pohostinnost. Unikající návštěvník způsobil robotovi hodně potíží, než ho konečně našel a dostihl, protože Peyton při svém průzkumu města přicházel rychle z místnosti do místnosti. Nakonec se stroj zastavil uprostřed malé kruhové místnosti, lemované magnetickými spínači a osvětlené jedinou zářivkou. Přístroje robotovi říkali, že Peyton je jen pár metrů daleko, ale jeho čtyřioční čočky po něm nezahlédly ani stopu. To stroj zmátlo tak, že se zastavil nehnutě a tiše. Jediným zvukem bylo tiché vrnění motoru a občasné cvaknutí relátka. Peyton stál na vysuté rampě 3 metry nad zemí a s velkým zájmem stroj sledoval. Viděl blízkavý kovový válec, tyčící se z tlustého spodního podstavce na malých kolečkách.
Neměl žádné končetiny. Válec byl jednolitý, kromě kroužku, zrakových čoček a malé zvukové mřížky. Bylo zábavné sledovat ohromení stroje, jehož mysl se potýkala s dvěma rozdílnými informacemi. I když věděl, že Peyton musí být v místnosti, oči mu říkali, že je pokoj prázdný. Robot se rozběhl v malých kroužcích dokola, až se o Peytonovi zželelo a sestoupil z lávky. Stroj okamžitě přestal kroužit a spustil svůj uvítací projev. Jsem A5. Odvedu vás kamkoliv se budete přát. Prosím, dejte mi rozkazy ve standardním robotním slovníku. Peyton byl trochu zklamaný. Byl to úplně obyčejný, standardní robot. Od města, které postavil Tordarsen, by byl čekal něco lepšího. Ale stroj mohl být velmi užitečný, když ho použije správně. Děkuji, řekl zbytečně. Prosím, odveď mě do obytné části. I když si Peyton byl teď jist, že město je úplně automatické, stále ještě bylo možné, že se tu vyskytuje život. Mohl by tu být i nějaký člověk, který by mu pomohl v jeho poslání. I když to nejlepší, v co mohl doufat, patrně nebylo, že se mu nikdo nepokusí v něm zabránit. Malý stroj se beze slova obrátil na kolečkách a vyjel z místnosti. Chodba, kterou Peytona vedl, končila krásně zdobenými dveřmi, které se už dřív marně snažil otevřít. A pět zřejmě znal jejich tajemství, protože jak se blížili, tlustákovová deska se tiše odsunula stranou. Robot vjel do malé, krabicovité místnůstky. Peyton přemýšlel, jestli vstoupili do dalšího přenašeče hmoty, ale rychle zjistil, že to není nic neobvyklejšího než výtah. Podle doby výstupu usoudil, že je musel vyvést skoro na vrchol města. Když se dveře odsunuly, připadlo Peytonovi, jako by vstoupil do jiného světa. Chodby, ve kterých byl předtím, byly šedé a nezdobené, čistě účelové. Tyto prostorné haly a sály byly naproti tomu zařízeny s nejvyšším přepichem. 26. století bylo dobou květnaté dekorativnosti a barevnosti, kterou následující věky pohrdali. Ale dekadenti daleko překonali svou dobu. Při stavbě komár využili do krajnosti nejen možnosti umění, ale i psychologie. Ani celý život by člověku nestačil na to, aby prohlédl všechny fresky, řezby a obrazy, složité čalouny, které vypadaly jako zářivé, jako když byly vyrobeny. Zdálo se být naprosto nesprávné, aby tak nádherné místo bylo opuštěno a ukryto před světem. Peyton skoro zapomněl na své vědecké poslání a pobíhal od divu k divu, jako dítě. Byla to práce génia. Možná největšího, jakého kdy svět poznal. Ale byl to nezdravý a zoufalý génius. Takový, který ztratil víru v sebe sama, ale zachoval si přitom obrovské technické schopnosti. Poprvé Peyton pochopil, proč budovatelé komár dostali své jméno. Umění dekadentů ho zároveň odpuzovalo i fascinovalo. Nebylo zlé, protože nemělo naprosto žádnou souvislost s morálními standardy. Jeho hlavními charakteristikami asi byly únava a deziluze. Po chvíli Peyton, který sám sebe nepovažoval za nějak vnímavého k vizuálnímu umění, pocítil, jak se mu do duše vkrádá slabounká deprese. Ale přesto se nedokázal odtrhnout. Nakonec se Peyton znova obrátil k robotovi. Žije tu teď někdo? Ano. Kde jsou? Spí. Kdo ví, proč to znělo jako naprosto přirozená odpověď? Peyton si připadal hrozně unavený. Už aspoň hodinu musel bojovat sám se sebou, aby zůstal vzhůru. Zdálo se, jako by tu něco nabádalo k spánku. Skoro mu ho vnucovalo. Zítra bude dost času najít ta tajemství, pro která přišel. Teď nechtěl nic než spát. Automaticky následoval robota, když ho vedl z prostorných hal do chodby lemované kovovými dveřmi. Z níž na každých byl povědomý symbol, který Peyton nedokázal rozeznat.
Jeho ospalá mysl se ještě neochotně potýkala s tímto problémem, když se robot tiše zastavil u jedněch dveří, které se otevřely. Měkce čalouněná pohovka v setmělé místnosti byla neodolatelná. Peyton k ní automaticky doklopítal. Když se nořil do spánku, v mozku se mu rozlila záře uspokojení a zároveň varování. Konečně rozpoznal ten symbol na dveřích, i když jeho mysl byla příliš unavená, než aby rozeznala jeho význam. Byl to mák. V činnosti města nebyla žádná léčka, žádná zlá vůle. Neosobně plnilo úkol, pro který bylo předurčeno. Všichni, kdo vstoupili do komár, vědomě a rádi přijímali jeho dary. Tenhle návštěvník byl první, kdo se jich nevšímal. Integrátory byly už připravené po celé hodiny, ale neklidná, zkoumavá mysl jim unikala. Mohli si dovolit čekat, dělali to už 500 let. A teď se obrané valy té zvláště zatvrzelé mysli drolily, jak Richard Peyton klidně usínal. Kde si hluboko v srdci komár cvakalo relé a složité, pomalu kolísající proudy začaly svůj příliv a odliv v řekách elektronek. Vědomí, které bývalo Richardem Peytonem III., přestalo existovat. Peyton usnul okamžitě. Chvíli nevnímal vůbec nic. Pak se začaly vracet útržky vědomí. A pak, jako vždycky, začal snít. Bylo to zvláštní, že se mu v mysli objevil zrovna jeho oblíbený sen a byl ještě živější než kdy předtím. Peyton po celý život miloval moře a jednou viděl neuvěřitelnou krásu tichomořských ostrovů z vyhlídkové terasy nízko letícího dopravního letadla. Nikdy je nenavštívil, ale často si přál, aby mohl celý život strávit na nějakém odlehlém, mírumilovném ostrově a nestarat se o budoucnost světa. Byl to sen, který v některém období svého života poznal téměř každý člověk, ale Peyton byl natolik rozumný, že si uvědomil, že 2 měsíce takové existence by ho zahnali naspět do civilizace, napůl šíleného nudou. Jeho sny se však takovými úvahami nikdy nezabývaly a on zase ležel pod palmami. Příboj bubnoval na útesy za lagunou, která ve svém azurovém zrcadle odrážela slunce. Sen byl neobyčejně životný, tak životný, že i ve spánku si Peyton říkal, že žádný sen přece nemůže být tak skutečný. Pak skončil, tak náhle, že se zdálo, jako by jeho myšlenky někdo přeřízl. To vyrušení ho prudce přivedlo k vědomí. Peyton, trpce zklamaný, ležel chvíli s očima pevně zavřenýma a snažil se vrátit si svůj ztracený ráj. Ale bylo to k ničemu. Něco mu pulzovalo v mozku a bránilo mu spát. A jeho pohovka byla najednou velmi tvrdá a nepohodlná. Neochotně se soustředil na příčinu toho vyrušení. Peyton byl vždycky realista a filozofické myšlenky ho neznepokojovaly, takže ten šok byl pro něj mnohem větší, než by byl pro mnoho méně inteligentních mozků. Nikdy předtím nepochyboval o vlastním zdravém rozumu, ale teď ano, protože zvuk, který ho vzbudil, byly nárazy příboje o útes. Ležel na zlatém písku vedle laguny. Kolem vzdychal v palmách vítr a jeho teplé prsty ho jemně hladily. Peyton si chviličku představoval, že ještě sní, ale ve skutečnosti nemohl mít nejmenší pochybnost. Když je člověk duševně zdravý, nemůže si realitu nikdy splést se snem. Tohle byla realita, pokud ve vesmíru vůbec nějaká realita existuje. Jeho ohromení se pomalu ztrácelo. Vstal a písek z něj opadal, jako zlatá sprška. Zaclonil si oči a rozhlédl se po pláži. Nepozastavil se nad tím, proč je celé místo tak známé. Připadalo mu celkem přirozené, že ví, že vesnice je kousek dál v zátoce. Za chvíli se připojí ke svým přátelům, od kterých byl chvíli oddělen v tom světě, na který rychle zapomínal. Matně si ještě pamatoval na mladého inženýra. Dokonce i jméno už mu vypadlo z paměti, který kdysi toužil po slávě a moudrosti.
V tom druhém životě toho pošetilého člověka dobře znal, ale teď už mu nikdy nevysvětlí, jak marné byly jeho ambice. Pomalu se loudal po pláži a poslední nejasné vzpomínky na jeho snový život ho opouštěly s každým krokem, jako se podrobnosti snu ztrácejí v denním světle. Na druhém konci světa čekali tři velmi znepokojení vědci v opuštěné laboratoři. Oči upřené na mnohokanálový komunikátor neobvyklého vzhledu. Přístroj už 9 hodin mlčel. Během prvních 8 žádný vzkaz nečekali, ale teď měl smluvený signál už víc než hodinu zpoždění. Alan Hansen netrpělivě vyskočil. Musíme něco udělat. Zavolám mu. Ostatní dva vědci se nervózně podívali jeden na druhého. Ale ten hovor může někdo zachytit. Ne, leda by nás výslovně sledovali. A i kdyby, neřeknu nic neobvyklého. Peyton to pochopí, jestli vůbec může odpovědět. Jestli Richard Peyton někdy vnímal plynutí času, teď na to zapomněl. Reálná byla jen současnost, protože minulost i budoucnost byly skryty neproniknutelnou oponou tak, jako může být rozlehlá krajina ukryta závojem hustého deště. Peyton si současnosti užíval a byl naprosto spokojený. Nic nezbylo z oné nepokojné, stále se někam ženoucí mysli, která se kdysi trochu nejistě vydala dobývat nová pole vědění. Vědění mu už teď k ničemu nebylo. Později si nedokázal vzpomenout vůbec na nic ze svého života na ostrově. Měl tam mnoho společníků, ale jejich jména i tváře se vytratily. Láska, klid mysli, štěstí. To všechno na krátký okamžik měl. A přesto si nedokázal vzpomenout na nic víc, než na posledních pár okamžiků svého života v ráji. Bylo zvláštní, že skončil tak, jak začal. Zase byl na břehu laguny. Ale tentokrát byla noc a on nebyl sám. Měsíc, který jakoby byl pořád v úplňku, visel nízko nad oceánem a jeho stříbrné paprsky dosahovaly daleko k okraji světa. Hvězdy, které nikdy neměnily svou polohu na obloze, zářily na nebi jako klenoty, nádhernější než zapomenuté hvězdy na zemi. Ale Peyton myslel na jiné krásy a znovu se sklonil k postavě ležící na písku, který nebyl o nic zlatější než vlasy, nedbale na něm rozhozené. Pak se ráj kolem něj zachvěl a rozplynul. Vykřikl úzkostí, protože všechno, co miloval, se mu vymykalo z rukou. Jen rychlost toho přenosu mu zachránila zdravý rozum. Když to skončilo, cítil se jako Adam, když se za ním navždy zavřely brány ráje. Ale zvuk, který ho přenesl zpátky, byl ten nejobyčejnější zvuk na světě. Možná, že jiný by ho v jeho skrýši ani nedostihl. Bylo to jen ječení jeho komunikátoru, který ležel na podlaze vedle jeho pohovky, tady v temné místnosti v městě Komár. Rámus utichl, když automaticky stiskl tlačítko příjmu. Nejspíš odpověděl něco, co toho neznámého volajícího uspokojilo. Kdo je to Alan Hansen? Protože na chvilku se spojení přerušilo. Peyton, stále ještě omámený, se posadil na pohovce, hlavu položenou v dlaních, a snažil se znovu zorientovat v životě. Nemohlo se mu to zdát, tím si byl jistý. Spíš to bylo, jako by žil druhý život a teď se vracel ke své staré existenci jako člověk, který se zotavuje z amnézie. I když ještě nemyslel úplně jasně, v mozku se mu utvářelo jedno pevné přesvědčení. V Komár už nikdy nesmí usnout. Vůle a charakter Richarda Paynea III. Se vraceli ze svého vyhnanství. Nejistě vstal a vyšel z pokoje. Ocitl se znovu v té dlouhé chodbě se stovkami stejných dveří. S novým pochopením se podíval na symbol na nich vyrytý. Skoro si nevšímal, kam to vlastně jde. Jeho mysl byla příliš soustředěna na svůj problém. Jak šel,
Mozek se mu čistil a náhle přišlo pochopení. Zatím to byla jen teorie, ale už brzo ji ověří. Lidská mysl je jemná, chráněná věc, která nemá žádný přímý kontakt se světem a všechny své znalosti a zkušenosti shromažďuje prostřednictvím tělesných smyslů. Bylo těžké zaznamenávat myšlenky a city tak, jak se kdysi dávno zaznamenávaly zvuky na kilometry drátů. Když budou takové myšlenky promítnuty do jiného mozku, jehož tělo bude v bezvědomí a všechny smysly otupeny, bude si mozek myslet, že prožívá realitu. Neexistuje způsob, jakým by si mohl celý ten klam prohlédnout. Asi tak, jako člověk nedokáže rozlišit dokonale nahranou symfonii od živého přednesu. To všechno se už dělo celá staletí, ale stavitelé komár tu znalost využili jako nikdo jiný na světě. Někde uvnitř města musí být stroje, které zaznamenaly každý věm a zkušenost, které může znát lidská mysl. Z těchto surovin je možné stvořit jakoukoliv možnou budoucnost. Teď Peyton také konečně pochopil dosah geniality, která vybudovala komár. Stroje analyzovaly jeho nejhlubší ukryté myšlenky a postavili mu svět založený na jeho podvědomých touhách. Pak, když nastala příležitost, převzali vládu nad jeho mozkem a vložili do něho to všechno, co zažil. Nebylo divu, že v tom už napůl zapomenutém ráji měl všechno, po čem kdy toužil. A nebylo divu, že v průběhu věků tolik lidí hledalo mír, jaký může přinést jedině komár.